Jak mnozí z vás vědí, před nějakou dobou dropoval na mém e-shopu touchgear.cz můj první merch. Právě teď máte speciální a poslední možnost zakoupit poslední kusy se slevou, ale pozor, 9.10. o půlnoci merch na dobro z e-shopu zmizí a již nikdy nepůjde koupit normální cestou. Využijte slev, udělejte sobě i mě radost, předem vám moc krát děkuju a my pokračujeme ve videu. Odkaz na e-shop v popisu, anebo v prvním komentáři pod videem. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na komentovaný replay, nebo spíš naživo zahraný replay s KP50. Tato 7000 se mi povedla před pár dnama na streamu, ale bohužel byl patch 9.3, to znamená všechny replaye se mi smazaly, když tady ten replay nikdy nevyšel. Takže jsem si prostě našel ten stream, nahrál jsem si tu bitvu, protože ta bitva byla natolik dobrá, že chci, abyste ji viděli. Jdeme na to. A noviny, říkám, že si to budu uploadovat sám. Já stejně musím uploadovat. Hej, kamo, noviny, já mám pocit, že ti vždycky něco řeknu a ty to pochytíš až... Proč mi vyskočil tank? A ty to pochytíš až na potřetí, co to říkám. Znova noviny, jo? Posílím jenom ty odkazy a já tím, že stejně musím si uploadovat shorts na Wild Rift kanál, tak si to budu uploadovat. Vždycky k tomu sednu a prostě to uploadnu. Jest, takže to vůbec neřeš a stačí mi odkazy. Download linky. Vyhořela mi svíčka, GG. Přesně doufal, že tam nebude někdo sedět, no. To není to leopardí dílo, no, takovýhle velký vzdálenosti. Gun damage, nice. Já to jen sumarizoval, okej. Tak teď jsem to taky zesumarizoval a stačí mi download linky. Přijdou mi, že jsou tu jen operátoři. Co? Jakože je tady v chatu jako O2 T-Mobile. Tak? Nebo nevím, co mluvíš. Nechápu, sorry. Mí sem, vole. No? Má ještě přes 3K hápek jako dohromady.
Tyve košíku, tak to fakt nevím. Nejezdím. Nikdy jsem neskákal na kole. Lapek na kepu. Ale já mám takový pocit, že tahle ta úspěšnost nebude úplně velká. Kámo, tohle byl ale bok, tohle byl flat bok. Panikaří, že ho probijím. Kámo, ale vole. Tady mě podle mě hrozně zachraňuje, že má KPZ-ko nejlepší kamo z desítkových medek. Kámo, nám dochází čas. Ten napitel. Chceš dát ten win zdarma, jo? Nice, ty pičo, pok. 50 sekund, jedu. Ano, on to dělá úplně nejlíp, jo, otoč se mi prdelí, ano. Yes, ano. Vráčko za nula, to je démon. Nice. 26 dnů do novýho X-ka košíku, to už jako děláš. To už jako děláš doslova 24. měsíc, co si až prdel za mě, ne? Tak to opět. Easy druhých 7K. KPZ-kem, lazdar. A to tam mohlo být ještě to, ta veka. Ale možná, kdyby ten grill nezabil tu veku, tak bych to nestihl. Byla pěkná hra tohle. Pok.